Neodmyslitelnou součástí olympijských her jsou už desítky let také maskoti. Tradici olympijských maskotů dokonce zavedly jedny zimní hry. Víte jaké? Top 5 maskotů zimních olympijských her. Šus. Na první pohled vás skokan Šus možná nezaujme, ale výjimečnost už mu nikdo nevezme. Maskot olympijských her v Grenoblu 1968 byl totiž prvním olympijským maskotem v dějinách. A to není vše. Zajímavé je, že jeho návrh musel designer Alain Lafarge vytvořit za pouhou jedinou noc. Vučko. Olympijské fanoušky zaujal také vlk Vučko, jenž byl hlavní tváří olympiády v Sarajevu roku 1984. Vítězná podoba vzešla z 836 návrhů, ze kterých bylo vybráno 6 finálních postav. Vučko ve finále porazil sněhovou kouli, horskou kozu, lasičku, jehně a ježka. Hydy a haudy. V Calgary roku 1988 se vůbec poprvé představili dva maskoti najednou, medvědi Hydy a haudy. Jméno Hydy znamená v místním nářečí ahoj, zatímco haudy je oblíbenou zkratkou pro jak se máš. Zajímavé je, že na výběru maskota pracovala expertní skupina ze zástupců obchodních domů. Ti věděli, že nejoblíbenější dětskou hračkou je medvěd hnědý, ale ten byl maskotem her už v roce 1980. I proto vybrali druhou variantu. Lední medvědy. Hákon a Kristin. V Lillehammeru 1994 měl maskot poprvé lidskou podobu. Tedy opět dva maskoti. Chlapec Hákon odkazuje na norského krále z 13. století, zatímco dívka Kristin byla jeho teta. Obě děti byly oblečené v tradičním středověkém oblečení a během her je stvárnilo celkem 8 dvojic od 10 do 11 let, které byly vybrány z 10 000 uchazečů. Ronny. Na olympiádě v Lake Placid oslavil historický zázrak na ledě v podání amerických hokejistů také mýval Ronny, jehož jméno vybrali školáci z Lake Placid. Propagaci her v roce 1980 posloužili také dva živí mývalové ze zoo v Utice, odkud byli převezeni do New Yorku, kde se zúčastnili televizní show. Jaký maskot se na zimních olympijských hrách líbil nejvíce vám? A máte doma jeho plyšovou podobu nebo odznáček? Napište nám to do komentářů pod videem.